Tak teď jsem tady po dlouhé době odplachtoval plachetnici, které jsem strávil 2016, 17, 18, 19, 20. Nějaké časy v Chorvatsku, vždycky jsem vyrazil na ten měsíc, 2 měsíce, no vlastně to bylo vždycky 2 měsíce. Naložil jsem do Rijeky tady tu krasavici, je to výroba na zakázku, a balástový kýl, opravdu jako bytelný laminát. Prostě není to nic, se dneska vyrábí sériově. To vyrobený na zakázku, koupil jsem to přímo od majitele a musím říct teda, že je to loď nepřevratitelná, ideální pro začátečníka. Má to teda všechno, co má velká jachta, což jsem si myslel, že je super věc, no ale samozřejmě to je pak taky na váhu, takže 3 lidi ideál a já když jsem do toho pak naložil hromady věcí a tak ta loď byla trošku přetížená, 3 lidi, 150 litrů piva a tak všechno jsem tam naskládal, abych 2 až 3 měsíce mohl v Chorvatsku vegetit. No, takže už to bylo jako moc, no a mám teďka 2 děti, takže tohle to je už pro nás malý a chtěl bych něco většího. A člověk se rychle naučí tady na té lodi, měnil jsem teda všechny adody, dělal jsem, všechno jsem to obrousil a všechno jsme, tady je vidět, že anody jsou funkční, ty strávily teda nějakou tu dobu, asi nevím, 2 sezóny myslím. Je to natřený polyuretanem a tahle vrchva nepoužívám antifouling, protože je to většinu času na vozíku. Myslím si, že je to ideální, kdyby pak někdo chtěl stále jít na moře. Nicméně koupil jsem to od majitele, 92 let mu bylo, takže udělali krásný stabilní kormidlo, chráněný kýlem a myslím si, že váha je něco kolem 2,5 tun. Propeller jsem kupoval novej, dělal jsem nový těsnění, nový síkoky jsem dělal, těsnění na síkokách, nevím, který síkok, jestli z nich byl nějaký novej. A tady je měřič rychlosti analogový. Z druhé strany jsem to uměle opláchl, jenom z druhé strany. Tady vlastně výpust, záchod a sání vody. To jsou korály, to by normálně šlo utřít hadrem, když se to namočí. Jak je vidět tady. Takhle, když to je po 2 měsících na moři, tak to vypadá asi takhle. A teď jsem to utřel hadrem a dá se to hezky otřít i ty všechny, co tam jsou ty mušličky nebo takový, tak se to dá takhle hezky vypucovat. Takže za mě je polyuretan super věc. Má to no, tady je vlastně sání vody, ne, tohle je vlastně výpust vody, sání vody je tady do motoru, ne, blbost, kecám, sání vody je tohle je sání vody, tohle je výpust vody dešťovky, jo. A vozík není součástí prodeje. Vozík si nechám, protože bude potřeba ho použít nějakou plachetnici v budoucnu, až budou mít děti chuť si něco pořídit. A tohle to už tady nechci, aby to tady stálo ještě nějakou další dobu. Je toho fakt škoda, že to tady stojí. Je to krásně všechno narez, bytelné, pořádně zapečený sváry. Je všechno vidět, že to bylo dělané přesně na typ té lodi, na rozměry, profesionální práce, žádný. Já musím vylízt ty nudy, tohle to není ideální. Máš suchý, já nevím, že jsi měl mokrý. A mrkneme se nahoru. Máš tady auto, začni zahrabávat. Buldozerem, ano, je potřeba už. Já to tady
začnu taky pak zaplachtovávat. Takže jdeme nahoru. Z té plachty trošku vypadalo, jak to bylo zaplachtované, tak to UVčko tu plachtu trošku rozežralo. Nicméně tady máme přístup k parafínovému vytápění. Vzadu tady je napouštění nádrže, benzín na 40 litrů. Všechno, jak je prostě kvalitní, tak to všechno krásně funguje. I přesto, že s tím 5 let nikdo nehýbal. Tady je výfuk na parafinové vytápění, který vlastně končí vzadu. Ten parafinový vytápění jsem oddělal, protože byl, jako to bylo vyrobený v Anglii, tak ten člověk tam má opravdu všechno. Takže kvality, nička, zpátečka, ty táhla. Samozřejmě to, čím víc sofistikovanější loď, tím víc údržbový práce. Tady je vidět ty táhla, které jsou relativně promazaný, ale chtělo by to zase znovu namazat po x letech. Tady bylo parafinové vytápění, je vidět demontované, různý, tam jsou, jako je to takový připravený na to, že by se tam ještě to dalo namontovat, nicméně já jsem to používal pak jako úložný prostor. Jsou k tomu veškerý lana, všechno, co má fungovat, tak funguje. Kompas, hloubka, sonar a rychlost. To je integrovaný systém na to. Fendry, bilge pump, odpust vody, dešťovky. Tady máme motor, mosazná nádrž, 40 litrů motor, Wire 7, velice známý motor, sběratelská hodnota docela vysoká, takže určitě tady vidět ty táhla by trošku chtěli taky promazat. Tady anoda je relativně nová, a ten kontakt taky promazat, jsou tady různý čerpadílka, sací na vodu a tak dál. Vinče fungují bezvadně, to jsou velice kvalitní vinče. England, já nevím, co to je za značku, ale nebyl s ním žádný jsem menší problém. Tady tohle je, já to nemám zrovna tu páku, je tady taková páka, že vlastně dá se použít i navíječ. Jo. Což je jedny z nejlepších navijáků. Já to nechci prodávat na díly, byla by velká škoda to rozebírat, když je to takhle hezky sestavený. Všechno relativně ve funkčním stavu, potřebuji udělat repas toho motoru a nějaké údržbové věci. Takže opravdu není tady jako nějaká koroze, všechno je nerez. Tady je vlastně kormidlo, tady je takhle vymyšlený hezky, instalovaný na velice pitelný, asi to nejdůležitější na lodi. Je opravdu dá se tady to vyndat, celá hřídel od kormidla a servisovat velice jednoduše. Tady je servisovací ventil mazací a tady je vlastně připojení na autopilota. Já nechci to úplně odplachtovávat, že tady budou lidi se koukat. Tady je jenom kusy té plachty. A jak se to rozpadlo. Jestli tady vidět ten pin, co tam je zač, jo. Ale jinak ty kontakty nejsou nějak zoxidovaný. Já říkám, dal jsem na to pozor, aby ty anody byly v pohodě a do té lodě vůbec jako nepršelo, že nesněžilo, je to hezky zaplachtovaný. Tady je vlastně držák na autopilota a autopilot se vlastně přidělá tady lesem. No mám, myslím, i na videu, jak tohle to funguje, tak si když tak můžeme poslat video, kdyby někdo měl zájem. A když to koukneme tady nahoru na palubu, vlastně máme všechno, co je potřeba, co nám vlastně fungovat má, funguje. Z druhé strany samozřejmě taky. A tady je větrák. Není to loď, že na to stoupnu, že to se mnou bude pérovat, nebo se budu bát, že na to stoupnu a propadnu se dovnitř.
Je to opravdu pořádný kus laminátu. Tady je sání od větráku, když se třeba vaří, nebo když je tam teplo. Tady je anténa, tady jsme ztratila krytka, to budu muset dokoupit. Různý úchyty, osvětlení, teď nevím, co jedno je osvětlení. Druhý je maják, který vlastně vedou do stěžně. Ze stěžně má tam instalované osvětlení na vrchu stěžně. Potom je tady lowering mast equipment. To je věc, která se vlastně přidělá tady do tohohle braketu a tím se vlastně dá zvednout stěžeň. Přidělá se to sem. Když vlastně já budu zvedat stěžeň, tak ji dám tam do toho. Udělám si kladku tady přes přes řetězovou kladku a tady vlastně i na řetěz a pořádný kotvení, opravdu bytelní, ta loď udržela fakt úplně totální výchřici, mám nějaký fotky, jak tam držím se úplně v totální vichru, nicméně neměl jsem aluminiový řetěz na kotvení a většinou jsem jenom v řetěz vytáhl sem, tak tady trošku je stekla koroze od toho řetězu, jak se tady povaloval měsíce. To bylo dobrodružství, když si na to vzpomenu, tak se mi ta loď nechce moc úplně prodávat. Zažil jsem si na tom hodně. Ten lowering equipment je fakt dobrá věc na ten trailer. Na tom, když třeba to chcete nechat nebo vytáhnout jeřábem. Tady je okýnko, který je kajutový, velice užitečná věc. Jinak samozřejmě stěžeň má taky to, co mít má, vybavení, který je aluminiový. Na té stěžni není to nic, co by se mělo lámat, provazy je potřeba vyměnit, kontakty, které vlastně ta elektronika do té stěžně jde, tak jsou tady relativně zakrytý. Tady je vlastně různý kontakty na anténu a ještě tady je tamhle schovaný kontakt, roller. Má to všechny lanka, takže mrkněte se radši na nějaký tohle video, ať to nemusím úplně zbytečně odplachtovávat, protože už tady byli 2 lidi, kteří vlastně přišli jenom na kuk. Mě to dá sem zajet, protože to mám u tatíka na zahradě a to za prvý a za druhý prostě je to prostě celý den práce na ty dva. Tady je vlastně ten autopilot, který já jsem ztratil videa, co jsem byl v Chorvatsku, co jsme tam zažili a tak, takže se mi hard disk úplně spálil. Při nějaký práci je to všechno týkový dřevo, v pěkném stavu, nikde by to dřevo není změněný, nejsou tady žádné prvky. Tady takovýhle nějaký. Je to pak opravdu hezky vymyšlený, tady pod tím stolkem je nádrž na vodu mosazná, přístup k motoru je tady. Co bych chtěl určitě zmínit, tak je čelounění, který je to zateplený a v určitých místech se to začalo jakoby odlepovat, jak to tady stojí 5 let, už teda předtím to na některých místech se začínalo odlepovat, tak bych chtělo to čelounění znova natáhnout, nic na tom není. Ten poliš tam hezky drží, buď dát nějakou novou koženku třeba, tady do těch, což je jakoby drobnost, práce na jeden den, dát koženku novou a zase to dát na tu izolaci. Tamhle se ta koženka trošku smrskla, tady zase odpadá ta koženka, jinak tam není nic. Ta izolace se myslím dá úplně v pohodě použít. Tohle je hlavní lože. Vlastně asi můžu takhle udělat prostor a zavíst tady takhle a v klidu odpočívat, když jsem při plavbě, tak takhle jsem odpočíval a autopilot řídil, já jsem mohl úplně v klidu sledovat
tamhle na kompasu, jestli je všechno v pořádku. A nebo jsem si tady otevřel okýnko, kterým jsem mohl vystrčit hlavu a všechno bezpečně zčekovat. Tady jsem měl uložený těžké věci a jo, to je místo na řetěz, že je vidět ten laminát je pěkně vyrobený, prosvítá teda skrz to sluníčko, ale je to opravdu centimetr tloušťka, fakt opravdu bytelný. Spousty uloženého prostoru, to, že to je izolovaný na té lodi v Chorvatsku, když bylo třeba opravdu hodně teplo, 35 stupňů, tak ta izolace v té lodi, když otevřu tady to vrchní okno a tamhle nechám otevřít dveře, tak je dobrý průvan, je tady fakt dobrý klimat. A co je ještě zajímavější, takže tady pod těma, tady je wing vane, to je zajímavý, že tady pod těma, když tady ty uložený prostory teda, tady pod tím, tak když tady mám vodu nebo pivečka, tak jsou hezky studený. Já si už nerozsvítím teďka světlo, ale je to hezky a pěkně zachovalý. Přijďte, jestli někdo opravdu má zájem, tak si to může celý prohlídnout, uvidí, že ten trup a všechno je prostě opravdu v pěkném stavu, není to nic zdevastovaného nebo někde nabouraný. A říkám, tady zrovna to čelounění po těch letech začalo trošku se odlepovat. Tady je toaleta, omlouvám se, že není světlo, nemám tady zrovna baterku, tady je větrák, tamhle jsou různý pipy, hadice a záchod, tlachovací. Tady jsou síkoky a dá se to případně takhle jako zavřít. Když chci mít soukromí na spaní, tam třeba někdo spí vedle, tak si můžu takhle udělat místnost. A mám pěknou místnostku se záchodem, třeba pro pár. To bylo prostě super romantika, vzpomínám na to velice hezky. Všechno je mosazný, všechny ty prvky, co tady jsou mosazný. Kdyby někdo chtěl, baví ho renovace nábytku, tak tohle je krásná příležitost, pravda, tady zrovna jenom nějaký, to je nějaká jenom deska, kterou bych asi vyměnil, jinak, že to je tenký, jinak je to všechno velice bytelný a ty mosazní prvky, jako je tohleto, tak to chytilo trošku, ale to se dá asi vyleštit nebo hodit do nějaký, to se šroubky se dají hezky vymontovat, není tady jako nic skorodovaného, protože to bylo na moři na Slaným, ten člověk to vlastně měl, tak to měl na moři, vůbec to na břeh nebral. Jo, vařič, je tady takový objekt, ten je trošku zasolený, tohle to patří nahoru na stěžeň, na vršek, svítidlo, rádio, a kvalitní, jo, má mikrofon, reprák tamhle vzadu. Tady měl nějaký svíčky a tak do lodi, tady prostě všechno, co bylo potřeba. Nemám nějaký špunty, nářadí, další anody, opravdu dost věcí, které jsem používal. No, ani teď nevím, že jsou. Prostě co bych tady různý takový prvky, které se k tomu jako na lodi hoděj. Myslím, jo, i náhradní karburátor tady mám. Takže tady opravdu hodně náhradních dílů a hodně věcí. No, opravdu jako super věc. Anoda, to je nahřídel propellerů. Tak, potom tady máme motor, který je tady takhle, to je hlavní vypínač a máme vlastně uložený prostor pod všema sedačkama. Spoustu uloženého prostoru tady hezky v těchto skřínkách, všechno plně funkční. Chtělo by to možná nalakovat zase znovu, opravdu kdyby někoho bavilo plachtění na top plachetnici, tak tady to má všechno hotový, akorát
udělat si ty kosmetické prvky, určitě vyndat motor. Já jsem ho vyndával na pláži, nic na tom není, potřeba vyměnit převodový olej po těch letech. A znovu všechno vyservisovat, udělat kompletní generálku celého toho motoru. Já jsem dojel v pohodě do přístavu, všechno bylo fajn. A teď si nepamatuju, co všechno by potřebovalo ještě udělat tady u toho. Tady myslím, že byl trošku problém, že tam někde tekla voda do toho. No, ale to už je drobnost, já teda osobně nejsem úplně s tím kámoš, s těma dvou takty, protože je to hrozně hlučný, vibruje to, ale je to velice silný motor. No. Tak. A nějak různý osvětlení, kontrolky, to mi všechno fungovalo. A všechny ty... Tohle jsem dával nový, většinu z těch knoflíků, když to tady nevypadá, to jsem dělal 2017. Tady myslím taky jsem dával nový spínače, kontrola baterie, starter. Jo. A jo, autopilot si schovám na místo. Hop. Tak. A máme tady vlastně, tady jsme měli nádobí, možný prostor je celkem prostorný, skřínky hluboký. Dobré. Pak je tady kýl, vnitře kýlu je tam čerpadlo dole, ponorný, automatizovaný. A pak topení, rozfuky topení. Dále tady je parafínový topení, místo na bombu plynovou tady. No, parafínový topení jsem demontoval, protože, jak říkám, jsem ho nepoužil. Je k tomu kompletní zařízení, včetně celého mechanismu. I nádrž mám. A voda teče tady odsud, z té mostazní nádrže, která je tady pod tím. No, co ještě? Tady spoustu různých takových věcí, které můžou být k něčemu užitečný. Tak jo, a to asi všechno. Teď už nevím, co bych k tomu ještě dodal. Takže pokud má někdo nějaký dotaz, tak mi dejte zprávu.